Tak kluci, vy jste vyhráli dneska v Ústí, jak to bylo těžké utkání tady na ledě vašeho rivala? Tak těžký to bylo i podle výsledku, že do půlky zápasu o jeden gól. A tam škoda, že jsme vedli 2-0, tak najednou jsme začali bláznit a oni měli pak najednou šance, ale pak jsme skočili na 3-1, nebo 2-1, pak jsme skočili na 3-1 a tam už jsme si ho pohlídali, no, ale je to škoda, jako mohli jsme to uhrát, si myslím, víc v klidu, ale tak zase můžeme čekat, že to tady bude hrozně jednoduchý. No. Neměl jsi špatný vzpomínky na to loňské utkání, jestli ti to třeba neovlivnilo nějak na nervozitě před tím dnešním zápasem? Vůbec ne, jak já to vezmu, já jsem tady loni vlastně dochytával, já jsem tady nechytal, že já samozřejmě je to špatná vzpomínka, ale teď je to úplně jiný tým, je to jiný rok a vůbec si jako neřeším, jestli jak to bylo minulý rok, prostě my jsme se měli vyhrát jedno vítězství a to se nám povedlo. Tady je o hodně větší hřiště než v Kladně a je to větší rozdíl i pro tebe z pohledu golmana. Já myslím, že pro golmana je to úplně stejný, možná je to i lepší, protože ty střely, když jsou od mantinelu, tak jsou z větší dálky, jo? Že na tom menším hřišti vlastně jste blíž v bráně, ale jinak já v tom žádný rozdíl nevidím jako golman. No a celý zápas byl hodně vyrovnaný, tak kdy přišel ten moment, kdy si třeba už věřil, že to dneska dotáhnete do toho vítězství? Tak věřil, já jsem věřil od začátku, že vyhrajeme, ale samozřejmě, když jsme dali na 3-1, tak jsem si říkal, že teď už snad už jakoby nebudou chtít jakoby nás tady nějak mlátit a myslím, že se trošku zatáhli a už se šetřili po mě na zejtřek za stavu 3-1. Ty jsi pustil jenom jeden gól, byl jsi vyhlášený i hráčem zápasu z pohledu Kladna, tak dodá ti to třeba na lepší psychice do dalších zápasů? A tohle vůbec neřeším, je to hokej a je to týmový sport, takže jakoby je to hezký, že dostat nějakou cenu, ale vůbec nic na tom nemění, že jsme vyhráli a to je důležité.